Aktéři prvního oddělení Bundesligy Akras bezpečnostní agentura už jsou na místě startu, tedy téměř na začátku cílové rovinky. A startérka právě obdržela pokyn z cílové věže k odstartování toho prvního oddělení, ve kterém se nám představí nakonec šestice. Účastníků v tuto chvíli bylo odstartováno, Glenn Mars na startu není, ale jinak celá zbylá šestice, tedy KVR, Joel, Mark, Timmy, Drago, Bát, Jurášek, Denny a Suzy. Všech šest tedy nakonec se natratí a na čele dostihu je to Suzy ze stáje Cikáda s Lucí Vytíšovou, která má náskok dobrých 3-4 délek na druhého Juráška. Třetí je tam potom Kaveljur Mark a je to Suzy na prvním místě. Jurášek druhý, třetí je KVR Joel Mark, čtvrté místo pro nejmenšího účastníka Timmy Drago. No a ještě tu jsou dva zástupci stáje u Růženky Stekník, Denny a Bát, kteří se přeci jen volně, ale přesto blíží do cíle. Denny, to je ten pětiletý bílý valach, ten, který je nakonec blíže k nám, s Karolínou Marešovou v sedle, zřejmě získá páté místo. No a Bát, to bude ten šestý s Adélou Paurovou v sedle, který tedy dorazí do cíle za Dennym. Denny tedy páté místo a Bát šesté, kompletní startovní pole máme v cíli, zvítězila tedy Suzy ze stáje Cikáda s Lucí Vytíšovou, na druhém místě to byl Jurášek ze stáje u Růženky Stekník s Petrou Zelenkovou a na třetím místě KVR Joel Mark ze stáje Farma Veliště s Vali Bouchalovou, nejmladší jezdkyní osmiletou v sedle KVR Joel Mark. Ještě než budou dekorováni aktéři, respektive aktérky, prvního oddělení dostihu poníku Akras bezpečnostní agentura, tak je tady oficiální výsledek prvního dostihu dnešního dne. V něm zvítězil kůň číslo 1 Trip to Rodos, druhé místo číslo 2 Highland Sweet, třetí místo číslo 5 Ellery, čtvrté místo číslo 3 Rabbit Blue Brazil a páté místo číslo 6 Gorham's Cave. Dále koně proběhly cílem v pořadí 4, 11, 7, 8, 9 a 12. Výrok rozhodčích jistě krk. 3 1/4 délky, 1 1/4 hlava, 2 1/4, 3 1/4, 2 3/4, 2,5, 1,5 délky a 2 délky. Čas vítěze 1 minuta 40,53 sekundy, na kůň číslo 12 Space Lady ztratil na startu asi 2 délky,